určitě jste se těšili a tenhle song. Protože tenhle ten song bude ten nejlepší v roku 2025. Tak jo. Tak jo. Sezóna je zima, prostě nedá se chodit ven, není to jako Roblox léto, to prostě podzim to je takový, sice tady udělali update, jenom sice pro princezny, ale stejně kluci jsou lepší, hlavně to napište do komentářů, protože prostě určitě budete víc kluků než holek. Jo. Tak jo. Koncem Roblox. Prostě máme nekoneč login pásů. Prostě máme nekoneč Robloxů. Mám prostě všechny výpasy. Mám prostě všechno. Prostě mám VIP, prostě i premium. Prostě mám všechno, 99 nocí. Mám ty nejdražší klasy, jako je Keyboard, Assassin nebo Upír. Sice ostatní jsou taky dobrý, ale ty moje jsou nejlepší. To musíte uznat. Tak jo. Prostě mám nekonec Robloxu, prostě tady rozhazuje peníze. Sice tady jsem jenom sám u toho songu, ale určitě to zvládnu sám. Jo. To vidíte, jak rozhazuju dolary, rozhazuju prostě peníze, protože jich mám nekonečno i v realitě. Prostě Roblox je lepší než Fortnite jenom cílíš. Ale třeba v Robloxu si můžeš dělat, co chceš. Tak jo, tohle ten song. Doufám, že se vám tenhle song líbil. Dejte like, odběr a napište do komentářů, jestli mám udělat třetí song. Tohle je druhý a klidně udělám i třetí. Tak, čau.